Zdarec, Pařanstvo, vítám vás u dalšího dílu Escape from Skiff Island, od Cave Studia samozřejmě. Tak hupnem tam, tak to všecko jsme přeskočili, tam jsme už byli, takže jdeme sem, k to Celaru, měl by tady být teda ještě dvě lokace, protože nám chybí čtyři zámky, v každý jsou teda dva zámky, takže tahle a ještě jedna a pak už tam budu dávat akorát vlastně ty věci, co jsme dostali. A to závěrečný video. Tak, tam. Tak, tady jsme ještě nebyli. Nebyli, takže zámky samozřejmě. Jeden. Najdeme si druhý. Tak, tady je druhý. Tam máme plunger. To mi myslím. Takový ten hovnovšťouch tady je. Hourglass, ty jsem tady. Drinking glass, takže se nějaká sklenička na chlast. Lchlast de jour. Pak máme lchlast de jour. Tady. Royal Headwear, to je jasný, to je kurva. Aquatic Horse, to je tenhle. Place the Ace. Takže to je zase nějaká skládačka. Tady vidím biplane. Necháme tu skládačku nakonec, tady je magnet. Horn, to je jasný. Ten je tady. Beer stamp. Beer stamp, jo. Tadyhlec. Známka s medvědem. Tak, place the ace. Takže, to je nějaký sun. Co by to mohlo být? Ace, myslím, že něco jako ledovýho, studenýho. Takže by to mohl být třeba nějaký led. Umístit někam, kamsi. Zkusíme to najít. Vypadá to, že to byla karta. A teď teda kam s ní? Tadyhle. Je to tam. No většinou stačí vždycky se tak nějak podívat po té mapě. Ani to slovo kolikrát nemusíte překládat a tak nějak vás napadne vlastně, co by to mohlo být, jo. Tak hele, my se skládáme tu lokaci, kde jsme teď byli. To asi bude obráceně. Může by ne. Tady ta skladačka jako by není zase tak špatná, toto je obráceně. Jo, bude to obráceně. To jsou jako vlastně okna. Ty jo, ona, jak tam je ta zeď? Ty vole, tak je to docela... Je to tam? Tak je to docela takový nepřehledný. Tak nějak to tady popastlíme. Co tady je špatně? Něco tady máme špatně? Sakrblé. No určitě ty prkna, ne? Ty jsou dobře? Já jsem to měl dobře, dvakrát jsem to ještě otočil. Ale vadí. Už pochybuju stejně, že to z vás někdo bude hrát. Jo, to bude připadat jak krutná nuda, ale člověk si u toho odpočíne, odrelaxuje, když si vypnete ten čas, vlastně dáte si ten relaxed mod, tak je to pohoda. Tak co tady zase blbě? Sakra práce. Jelik je tady. Ten jinak nebude, tohle sedí. Schody dolů, tak co s tím zas? A schody bude obráceně. No a tohle to vlastně stačí už jenom takhle doklikat. Nechal jsem si to vlastně nakonec tuhletu, protože tam byl nějaký štěrk a to by bylo, bych řekl, asi tak nejtěžší. Jo. Tak dostali jsme nějaký kap, nějaký pohár.
Tak, vidíte, máme hotovou 12. misi, 25, to je vlastně půlka. Tak začínáme 13. level. A vidíte, tady už prostě všechno už... Většinou ty lokace budeme mít, takže já až narazím na tu, kde jsme nebyli, tak ji tam šoupnu. A pak jenom už jen ty jednotlivé věci, co jsme dostali, aby to nebylo zbytečně dlouhé. Tak, dostali jsme signální pistoli na konci 13. levelu, takže pokračujeme. No, já jsem to tady přerušil, ono, když to vlastně přerušíte, mi chybělo už jakoby jenom jedno to slovo, když to přerušíte vlastně, tak vám to v podstatě udělá, jako byste použili nápovědu, no, prostě je to takový bug v té hře. Tak, jdeme dál. Máme 14. level. No, tady jsme byli už všude, takže já už tam budu dávat v podstatě jenom vždycky to, co jsme jakoby dostali, toto přeskočíme, už nám to chybí. Podle zámku už nám tam chybí jenom jedna lokace, takže už tam máme tu jednu lokaci s tím, co jsme jakoby dostali jako za ty věcičky a teda akorát to závěrečný kolo, vlastně to všechno použijeme, aby jsme utekli z toho ostrova. Což to je ta 14. levelu, jsme dostali to belík, vypadá teda dost zajímavě. Tak, a máme tady poslední level, bathroom, neboli koupelna. Tak, ty už jsem teda jakoby odehrál, takže si dáme si koupelnu, tak, najdeme si teda ty poslední dva zámky, co nám tady zbývají. Tak, tady je jeden. Můžete si teda všimnout, že vlastně už mám, jakoby v tomhle kole už máme všechny zámky a jsme v 15. levelu, takže teď až do konce hry v podstatě tam budu ukazovat jenom jakoby co jsme dostali na koncích těch misí, že jo, a v podstatě tady další zámek. Máme všechny. Tak, odemkli jsme si Unlimited Seek and Find. 600 000 bonus, jo, ale pokud to hrajete na Relaxed mod, tak neřečíte vůbec nějaký score. Tak. Tak a jdeme na to, takže Soldier a Goblin, takže Soldier je voják. Voják a Goblin teda je pohár. A to už teď takhle hledám jako i po dvou. Kdybych to někde viděl, protože je to teda mnohem rychlejc. Tak, Soldier, takže Fighter Plane, že, takže to bude nějaký voják. Fighter Plane, to je určitě tohle, ten stíhačka. Čistou trap, no tak to je jasný, tak to bude sejra tady do ty pastičky na myši. Akorát teda musíme, tadyhle sejra. Lup to tam. Tak. Láhev vína, to vidím tady. Krux restrain, to myslím, že to bude tady ty pouta. Jajaja. Klok stojlic, jo. Je to ale ťák. Klox, tyjo, co to je za věc, jestli to nebude to ten hovno šťouch. To je jako ten tadyhle. Dvě značky dolarů, jasný. Tady keše. Tak ještě jeden. Ještě van. Tady na tapetě, no, tak to bylo teda docela schovaný. Tak, máte spin top a paperclip, takže spin top to je jasný, to je káča. A paperclip to je taková ta svorka na papír. To je tady. A najdeme si spin top tady. Tak, a máme poslední lokaci. Tak, puzzle jsme přeskočili teda a dostali jsme Nautical Lamp, jo. No každopádně to je nějaký světlo, nebo nějaká svítilna, kterou si můžete posvítit, nebo když to vypadá spíš jakoby takový jakoby signalizační, no něco takovýho to bude.
Tak, na konci 16. levelu jsme dostali píšťalku. Tak, na konec 17. levelu dostali jsme nějakého tropla, vypadá to jako nějaká papáka, tady jsou tam nějaký dráty, tak to možná víc co to je. Tak, 18. level u konce, takže jsme dostali lano, rope anglicky, tady jsme lanko. Tak, ještě jsme dostali boat, propeller, takže nějakou vrtuli, asi pravděpodobně ty lodi k motoru. Ještě jsme dostali baterku, si aby jsme dobře viděli. Tak, další věc, kterou jsme dostali. Water canteen, takže nějaká nádoba na vodu. Ještě jsme dostali binokuláry, neboli dalekohled. Pedl, asi nějaký pádlo jsme dostali. Shoul, nebo lopatu, že jo, česky. Tak, a jako poslední jsme dostali nějaký žurnál, nějaký salát plesnivý, nějaká knížka. Tak, tohle všechno přeskočíme, jděte poslední mise už. Tak, žurnál kluba, takže to máme jakoby nějakou indici, jo. Tak. A teď, tady máme vlastně ty jednotlivé věci, co jsme dostali. Takže máme jakoby rozbitý motor vlastně u lodi, že jo. Na a musíme to jako nějak opravit prostě, aby se mohli tak nějak odjet. To jsou vlastně ty části, co potřebujeme. Takže co pak tadyhle vidím, na čtyřka to vidím, to je tohle. Jo, to je hustý, on se to přemění do takovýhle kreslený podoby, tak to je pěkný. Tak, tady to vypadá jakoby ta vrtule. Tam dáme vrtuly. To zase určitě bude až na konci. Tady. Pits. Dvojka, no. Podle tohohle to vypadá. Oh, čekajte, tady sedmička, to vypadá jako ten bucket, to bude. No, tady máme nějaký benzín. Tady máme volant, tady máme ten klacky. Tak, to vypadá jako by to světlo. Takže si najdeme to světlo. Tohle bude určitě tady. Jo, světlo tady. Tady je ten bucket, to je takový ten belik. Tady myslím, že byl někde na začátku. Paky. Ještě. Tady je. Tak a máme to. Takže jsme opravili loď. Ne, vlastně zkusíme opravit tu loď. Tak, tady jsou ty klacky. Aha. Jo, tady je ten motor, takže tam dáme tohleto, spínač, že by někam sem, jo. Tak, tady se předokoukám, že je rozbitý to světlo, tak o tom taky dáme. Volant, to je jasný, to dáme sem. Tady asi nalijeme benzín. Pits, je to tam. Tak, tady máme asi kompas. Tak. A belik, jo? Na co belik? Na nabrání vody? Huh. To teda vůbec... Jo, na vybrání vody možná. Jo. Tak. Jak to asi teda musíme nějak... Jo, ještě musíme umístit motor. Tak, další část hotová. Tak to teda musíme nastartovat. Ježiši Maria.
Musíme tady nějaký knoflík. Tenhle vedle ještě. Jo, tady jsou ještě nějaký knoflíky. Teda to jsem z toho. To jsem z toho teda jelen. Tak se teda musí svítit tahle zelená. Tak tady koukám, že mám tak jakoby asi návody, takže tady je srdíčko je třikrát, jsem teda třikrát otočil. A tady je kolečko, jakože budu mít rovně. To taky teda nějak mám, čtvereček tady je nahoru. Ten teda taky je. No a tohle teda je nějaká hvězdička 29. Tady jsou nějaké čísla, moc tomu teda nerozumím. Tady je měsíček, jakoby šipka tam. Kdyby teda člověk nevěřil, jak je těžký nastartovat loď. Takže my asi vlastně musíme tu šipku dostat. Tady k té šipce, pak to teda bude asi nastartovat. Takže to musíme udělat těma dle knoplíkama. A už se povedlo, už tam je zelená. Tak jsme to nakopli, dostali jsme milion. Nám to povedlo nakopnout. Tak a povedlo se nám i odplout. Takže tady máme nějaké poděkování, že jo, congratulation. A že nám hodně štěstí, jako by na cestě domů. Takže jsme to dohráli. Tak a v příštích videích si ještě uděláme tyhle ty bonusový, ty Unlimited Seek and Find a ty match 3 bonus game. Takže se zatím mějte a zdárec!